Prusko-rakouská válka, ostuda pro habsburskou monarchii a úspěch pro německé císařství neboli tehdejší Prusko. Přispěla tajemstvá válka k vytvoření nový evropský velmoce na půl století. Roku 1866 bylo Německo rozděleno na několik malých částí. Největší z těch částí bylo Prusko, to bylo Alsasko a Lotyňsko, Sasko, Bavorsko a další části. Prusko-rakouská válka byla klíčovým konfliktem během procesu sjednocení Německa. Hlavní příčinou války byl spor o vliv v německých státech a konflikt kolem německého spolku. Prusko vedené Otto von Bismarckem usilovalo o dominanci v Německu a vyzvalo Rakousko, které rovněž usilovalo o vliv v regionu. Pruský generál Helmut von Moltke rozhodl rozdělit pruské síly do 3 armád. První, takzvaně Lapská armáda, padla do Čech od Žitavy, druhá armáda pod velením Friedricha Hohenzollern padla na naše území přes Slezsko. Rakouské armády pod velením Ludvíka von Benedeka se rozhodly na ústup přes Jaroměř a Hradec Králové. Rozhodující střet byl u Hradce Králové, celkový téhlenství války. Bitva začala kolem 9 hodin ráno. V prvních několika hodinách se Rakousko zdálo být v lepší pozici. Rakouské jednotky pod velením generála Ludvíka von Benedeka dokázaly účinně čelit pruským útokům rakouské obranné pozice a strategie počátečních fázích bitvy byly dobře organizované a pruské síly měly problém v pronikání do rakouských linií. Osudová chyba pro Rakousko bylo, když se jednotky pravého křídla rozhodly zaútočit na zbytečnou pozici, kde byla pruská armáda, konkrétně na Les Sví. Takže Ludvík von Benedek čekal, že bitva proběhne jenom s tou první armádou, ale s tou druhou větší, která vstoupila na české území s princem Friedrichem Williamem I., že nedorazí. Jenže stal se opak. Armáda pravého křídla rakouské armády byla hrozně oslabena po bojích v Lese Sví. A jakmile dorazila armáda s korunním princem Friedrichem I., tak se stalo, že tu oslabenou armádu ve Lese Sví takzvaně zmasakrovali. Po tom masakru v Lese Sví pravé křídlo bylo volné po Prusi, takže Rakušanům nic jiného nezbývalo, než ustupovat. Aby Rakušani měli dostatečný čas, aby mohli ustoupit se svýma vojákama, tak nechali dělostřelectvo na pospas pruským jednotkám, aby na chvilku zdrželi Prusy a jejich kamarádi se mohli v klidu ustupovat. Takže jsme na konci videa. Doufám, že se vám tajemstvo video líbilo, je to jedno z našich prvních videí. Budeme rádi za podporu lajkem, odběrem, sdílením nebo nějakým komentářem pro naší další videa. A uvidíme se někdy brzy, takže čau.